Dobrý den. Vítejte v Lifelike. Lifelike je internetová platforma, na které můžete najít Corinth 3D modely. V současnosti se zde nachází více než 1500 interaktivních modelů, rozstříděný podle tematických knihoven. Mezi základní ovládací prvky Lifelike patří horní lišta. Na ní můžete vlevo nalézt rozbalovací menu, ve kterém najdete základní sekce celé platformy. Pravo od něj se nachází tlačítko Lifelike, po kliknutí na něj se dostanete vždy na základní stránku. Uprostřed je pak políčko pro hledání, pomocí něhož snadno naleznete veškerý hledaný obsah. V pravé části horní lišty je pak tlačítko pro změnu jazykové varianty, tlačítko oblíbené a tlačítko uživatele, v němž mimo jiné najdete sekci Můj účet, ve které se aktivuje licenční klíč. Pojďme se nyní podívat na základní funkcionality kterékoliv z interaktivních položek. Po otevření kteréhokoliv z modelů uvidíme základní obrazovku. Uprostřed je model. Ten můžeme různě otáčet, přibližovat a oddalovat a posouvat s ním. Pokud je model animovaný, nalezneme pod ním přehrávací panel. Na něm můžeme animaci zastavovat nebo případně znovu pustit ve smyčce. V levé straně pak nalezneme popis. Po rozkliku můžeme zvýrazňovat různé části modelu. Popisek lze také skrýt a tím umožníme snadné prozkoušení látky přímo na daném modelu. Další funkce nalezeme na dolní liště. Na kartě poznámky si můžeme přečíst zajímavé informace o každém z modelů. Na vedlejší kartě jazyk lze změnit jazyk popisku modelu, a to včetně dvoujazyčné verze, která umožňuje zobrazení dvou jazyků v popisku zároveň. Na kartě související pak nalezneme modely, které s daným otevřeným modelem nejvíce souvisí. Karta sdílet nám pak umožňuje nasdílet veškerý interaktivní obsah dalším uživatelům. Je rozdělena do dvou základních částí. První z nich se jmenuje snímek obrazovky. Zde můžeme pořizovat barevné snímky s pozadím, anebo také bez pozadí. Snímky pak lze stáhnout nebo jednoduše uložit na disk Google. Druhá část karty sdílet se jmenuje odkaz. Pomocí této karty můžeme sdílet odkaz na daný model dalším uživatelům. Těm, kteří mají vytvořený účet u Lifelike, lze jednoduše skopírovat odkaz pomocí této funkcionality. Studentům, kteří pak přístup do Lifelike nemají, lze vytvořit přístup pomocí tří možností, které Lifelike nabízí. Poslední funkcí je pak augmentovaná realita. S jejíž pomocí můžeme tvořit snímky z 3D modely v našem reálném prostředí. Doufáme, že s vám bude s Lifelike dobře pracovat a budeme se těšit na vaše zkušenosti.